mám teďka před sebou letošního krála, jízdy králu, vluku Tadeáša. Křižana má 11 roku a kdy budeš mě 12, Tadeáš? Dubnu. Dubnu. 1. dubna. Tak jen se o sobě povykládá, jaké máš záliby? Chodím do 8 kroužků. Kolik? A ze sportu to je volejbal a tenis. Potom chodím do houslí, nauky a do hlubočku. Chodím do cymbálky. Jak se jmenuje ta cymbálovka? Ona nemá název, ona je při vedení, při zušce hluku. Mm-hmm. A to ještě. Ještě jsi ministrant, to také neřekl. No. Postele. No a ve škole jak to jde? Ve škole to je dobré. Měl jsem na vysvědčení 3 2. Pěkné. No. Jiná, že to pohodě všechno. No a doma co? Tačka co? Posloucháš tačku a mamku? Jo, poslouchám. No a ve sportě skočíme ještě k tým zálibám. Jaký máš rád sport? Sport? Já chodím do toho volejbalu a do tenisu a to mám toto. No a tě se chci zeptat, koně budeš mít jakého? Koně ještě nevím, jakého budu mít. A těšíš se na jízdu? Těším se. A jízdy? Ale bojím se trochu, že spadnu z koně, ale jinak se nebojím ničeho. A kdo tě to bude učit na tom koníku? Nevím. Ještě nevíš, ještě to bude? Nevím. No a tačka jezdil na koněvi, neptáš za zo? Ne, nejezdil, podle mě. A jaký je taťka starosta? Prozradně, jaký je taťka starosta? Dobrý. Je dobrý? Je. Má toho moc? Má toho moc. Takže říká, že až se budou volby, zase bude starosta. Nevím. Dobré, takže já ti zatím děkuju a potom se sejdeme, až budeš na tom koňovi jezdit, jo? Dobře. Tak já ti držím palce a ti to všechno dobře dopadne. Zase. Ahoj. Ahoj, vítaj. Čau.